a jsem rád za vítězství, důležité vítězství pro nás z pohledu tabulky. My jsme se přehoupili teďka přes Olomoucko, nějakým způsobem se dotahujeme na Pardubice. Teďka nás čeká zase další důležité zápasy a teďka v tom prosinci doma USK a venku Slavia, takže musíme to udržet tu koncentraci a hrát v podobném stylu i ty další dvě utkání, aby jsme nějakým způsobem tu sezónu ještě zachránili. MVP Dominik Heinzel za to, jak zaskočil za Jeffra a pak výborně pracoval. Okay. Nám řekl, že jsme udrželi ztráty na těch 10, což je super za nás. Měli jsme i 10 získů, což je jako taky výborné. Škoda trojkových střel, to jsme měli myslím 7 z 29, což není úplně nejlepší, na to bychom měli zapracovat. A taky bych ještě podotkl, že když vyhráváme 20 bodů, tak se nesmíme nechat jako přiblížit, nechci jsme nechat to super sezónu dostat do hry, což se nám dneska nepovedlo, ale naštěstí jsme to dotáhli do vítězné na konce, takže za mě super, ale je tam hodně věcí, na které máme zatím můžeme zapracovat. Byli jsme se za tím cílem a to zvítězit, to se nám nepodařilo. První poločas vysvětlo 3 body, nemyslím si, že jsme podali takový dobrý výkon. Řekli jsme si všichni, že máme na to hrát rozhodně líp než to první poločase. A to se nám vůbec nepovedlo a do toho uvíc jedí čtvrtý jsme stoupili hruzo strašně, ale jsme zase vrátili zpátky do zápasu, jako to prostě dá se říct, my umíme, protože my se to si nikdy nevzdáváme a nemáme prostě zápasy, že ani to splátne po 20-30 bodů. Bohužel tam, když jsme se dostali na rozdíl 6 bodů, tak jsme dobráně dostali takový laciný koč a tam prostě si toho ta ostrá pohlídala, takže zase vidět zvítězili. And tried to get ourselves back in the game a couple different times. They had a big lead in the first half. We closed out the first half pretty strong. They had a big lead in the second half. We cut it to about 6 or 7, but at the end of the day, you have to put the ball through the basket eventually. And we didn't do that tonight. And not only did we not make shots, we turned the ball over too much. So we have to take care of the basketball. We got to finish good looks and obviously continue to compete. Okay.